try. Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude ze serveru qplay.cz. A jak už víte, tak Minecraft už moc nehraju, na Qplay už skoro vůbec. Teď spíš, když streamu Minecraft, nebo natáčím, spíš streamu, tak to streamu na mém serveru Hugin23.eu, což na Qplay už vůbec, a mám tady nějakých 249 tisíc coinů. A řekl jsem si, že dneska vám jako fanouškům, nebo vám jako hráčům serveru Qplay ty coiny rozdám. Tak jo, jdeme na to. Kdo chce coiny? Tak se napojte do 1 versus 1 build UH. Další hráč, coins, convert, Kuko Game, 10 tisíc, máš to tam, kámo. OK, opět tady hráč jménem Podles, má ještě jednu šanci, tak uvidím.
další hru. Tak pojď, kámo. Teď jsme moc coinů neprodělali, docela nám to jde, což jsem nečekal. Ale ten, kdo do komentářů napíše svůj nick Minecraftu tady na Qplay a proč by měl vyhrát a nazdílí video, tak může vyhrát 100 000 coinů. Takže rozhodně tohle video sdílejte, protože čím víc to bude mít zlídnutí, čím víc to bude mít lajků, tak tím větší šance na výhru. Tak jo, už tady máme poslední hru, je to 10. hra. Doufám teda, měla by to být. Pokud počítám dobře, tak uvidíme. Video už je to vše. Děkuju všem za zhlédnutí tohle videa. Pokud byste chtěli jaký coiny, tak dáme soutěž o 100 000 coinů. Stačí pouze dát like na video, okomentovat váš nick a proč byste to chtěli vyhrát, popřípadě můžete ještě něco dopsat. A tohle je z dnešního videa vše. Pokud se vám líbilo, dejte určitě like, popřípadě odběr a někdy příště u nějakého dalšího videa. Čus!